Krásný dobrý den. Dnes to bude z aromatického soudku, protože mám ve sklence pálavu. Pálavu 2020 v pozdním sběru, kterou vyrobil Filip Mlýnek. Vinař, s kterým stačí jedno jediné setkání, aby se stal pro vás zcela nezapomenutelným. Blázen v tom nejlepším slova smyslu. A řekl bych i naplnění hesla, kdo chce zapalovat, musí sám hořet. Filip dělá skvělá vína. Musím říct, že pálava od něj mě překvapila. Ale pozor, není to taková ta pálava, jak si řada z vás představuje, že může být jenom polosladká nebo dokonce sladká a mazlivá. Mazlivá je v nose. Tam se ty růžičky, bílé růžičky, krásně poskládaly s sezralými jablíčky, možná i s takovými jemnými stopami bezu. Ale v chuti? Svěžest, svěžest a svěžest. 0,8 gramů cukru. Pálava totálně suchá. A proto také osvěžující a proto také velmi vysoce hodnocená. Jsem moc zvědav na to, co na ní budete v rámci turné Krále vín České republiky říkat. Protože je to další způsob a další meta, jak bourat ta zažitá kliše a jak ukázat, že i takovýhle mazlík se dá vyrobit, ale úplně, úplně jinak. Tak já se na vás těším, snad se brzy uvidíme.